Ahoj, vítám vás. V mém videu vaříme pro značkové nádobí.eu. A co si dneska uděláme? Máme tady kuřecí prsíčka, brambor, nějaká zeleninka, na přízdob, cibulka, česnek, vymačkaná citronová šťáva, rajčatový protlak, pepř, sůl, klasika a podle chuti potom nějaké koření. Budeme potřebovat také pánev a hrnec na uvaření brambor. Toto nádobí chce upgrade, jak jistě uznáte. Začneme tím, že si nadrobno nakrájíme jednu větší cibuli. Třeba takhle, to nám bude stačit. Teď tak si trošku pokrájíme brambory, jak se nám rychle udělají. Nemusíme ani tak dlouho čekat. Teď si ty kuřecí prsa nakrájíme na plátky, aby se nám pěkně osmály. Přesně takhle. Tak, nakrájené plátky si trošku rozmačkáme pěstí. No, to bohatě stačí. Budeme potřebovat sůl a pepř. Pepř je nejlepší, když se čerstvě namele. Takže se tím otevře jeho chuť. Krásně nám to vysypuje. To stejné uděláme z druhé strany. Nachystané si můžeme odložit a jdeme si uvařit ty brambory. Tak, voda už nám vaří, takže si můžeme osolit. Dáme vařit brambory. Dá se to dělat i trošku šetrněji, aby to všechno necákalo, ale to je šetrnější. Trošku kníží. Brambory necháme vařit a jdeme se podívat na ty kuřátka. Začneme tím, že si sklidíme trošku cibulky na olivovém oleji. Můžete použít klasický. Máme radši tenhle. Tak. Záměrně zacházím opatrně, aby jsme byli moc tlustí. Tak, protože je rozehřátá, tak si tam můžeme vprdnout cibulku. Pěkně rozlatová. Cibulka se nám už krásně prozlatila a nádherně voní. Škoda, že to necítíte. Cibulka je hotová. Připravená přímo tady ty kuřecí parádíčky. Rozložíme si to, jak nám to tady ta pánev dovolí. Což nebude úplně ideální. Ale vždycky jsme si poradili, tak si poradíme i teďka. Prsíčka si můžeme trošku zatrášit tou paprikou. Kde dostanou barvičku a papriku. To si krásně z jedné strany. Taky vás to tak baví? Vyčili jsme si trošku plamen, ať se nám to urychlí ten proces. Tady ty cvalíky se otočíme.
Toho se nepíchejte, protože jinak vám z toho vyteče všechno šťáva a přijdete o všechno zábavu. Já ještě tady toho posledního kroužku. A opět stružka a velký mohní. Ještě jsme doma ještě zbytek stáčeného vína. Nic nám nebrání v tom, aby jsme ho tam taky použili. Takže už se nám začíná ten olej trošku spadovat. Alkohol se samozřejmě vypaří u toho následného dušení, takže nemějte strach. Domů s alkohol nemusíte. Nebo dojezdíte na mašině, tak dojíte a můžete hnedka vyrazit. Tak. Tohle si přikryjeme a začneme to dusit. Co nám tady přibylo? Přišla se za námi podívat tady paprika červená. Kapie. Taky tam dáme taky. Tak, mezi tím se nám uvařily brambory. Takže plotínku si můžeme vypnout a brambory slijeme. Tak, teďka nastala chvíle, kdy můžeme přidat ty další ingredience. Tak. A celý tenhle náklad dusíme dál. Když se nám jídlo podusí, tak si zkrátíme chvíli třeba výhledem do krajiny. Dneska je krásný den. Dneska by to šlo. Tak, pěkně se nám to dusí. Jídlo jsme si ochutnali, aby jsme zjistili, co potřebuje dál, co nepotřebuje. A zjistili jsme, že potřebuje dostat ještě trošku šmíňců do sebe. Takže dáme si zlehka sojovou omáčku a Worcester. Mohlo stačit. Rozhodně budeme šetřit ani s pepřem. Dostanu trošku rády. A použijeme otevřený protlak. Spolu s ním tam vymáčkneme i nachystaný česnek. Celé trochu zamícháme, aby se nám to spojilo. Tak vypadá to, že máme hotovo. A voní to nádherně. A můžeme podávat. Voilà! Jídlo máme hotové, naservírované. A žaludek už se nemůže dočkat. Je to jídlo jednoduché, ale chutné. Takže snad se vám video líbilo a zase brzy nashledanou. Dobrou chuť!